Co Mandy Duferson? Co zabil svou starou? Proč to udělal? Neudělal, když to chceš vědět. Tak to sem zapadneš. Tady je každej nevinej, to jsi nevěděl? Hej, bude, za co seš tady? Nevině, advokát to posral. Myslím, že se z nás stávají kámoši. Asi jo. Něco mě zajímá. Proč jsi to udělal? Jsem nevinný. Jako všichni ostatní tady. Za co sedíš ty? Za vraždu. Jako ty. Nevinný? Jsem jediný viník v Šošenku. Ty jsi vymet všechny basy v Nový Anglii. Jo, už od 13. Řekni nějaký jméno věznice a já ti potvrdím, že jsem tam byl. Možná je na čas se zkusit nějaký jiný povolání. Myslím to tak, že ti asi zloděj na moc nejde. Možná bys měl zkusit něco jiného. Jasná páka, co ty o tom sakra víš, Capone? Za co tu seš ty? Já? Advokát to posral. Tady jsou všichni nevinní. To jsi nevěděl? No.